Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon u 10. dílu z Botanie. Pěkný partikly, co? Pěkný efektíci. A dneska budeme pokračovat questění. Já se asi zaměřím na tu první kategorii. Koukal jsem, že se mi tam odemklo fakt spousta kytek. Některý z nich, co jsem koukal, tohle by měly být ty, co generují manu. Tohle jsou nějaký, co fungují, funkční kytky. Takže já bych se chtěl zaměřit hlavně na ty generující, protože ty many mám fakt nedostatek. Ale v tomhle díle se chci podívat sem. Ještě bych chtěl poděkovat, jako obvykle, třeba Chrisi Taylorovi, ten mě navedl teď na jednu věc, kterou už jsem měl v plánu, ale tak se na ní v tomhle díle podívám. Je to ten Elven Trade quest, to mě docela zajímá. Doufám, že na to budu mít všechno. A pak ještě Stano 545 mi poradil, že jsem mohl, jak jsem tady předělával ty vodní kytky, takže to jde udělat i do sloupu, kdybych se udělal komín 5x5 bloků, tak ty kytky jdou dát nad sebe, oběženu to vlastně nekonečným zdrojem vody a bude to fungovat taky, ušetří se tím místo. Takže jestli já tohle budu ještě rozšiřovat, tak to tak možná udělám, tohle mi zatím stačí. Taky jsem se koukal, že ono ty mana spreadry se nějak srovnaly a stíhá to naprosto v pohodě. Myslím, že teď ta kapacita je, nebo jsou méně vytížený, nebo jsou nevytížený, že možná těch kytek by mohlo být ještě víc teďko, nevím proč to, proč se mi to předtím zahlcovalo, jestli chvilku trvá, než se to nějak ustálí, nevím. Každopádně teď všechny kytky jsou prázdný, mana spreadry taky, veškerá mana se přeposílá sem. Tady už to bude brzo plný. Já si možná tady ten mana spreader, no minimálně ho vypnu. Já ho nasměřuju třeba do toho škopíku. Ono by to nic dělat nemělo, protože v podstatě není mana, akorát se vyprázdnil jsem. Budu ho potřebovat taky na kraftění, že jo. Tady jsem to měl zatím do teďka přeposílaný sem. Do tohohle, který už je taky plný, to je hlavně kvůli téhle kytce, která tady generuje ostatní kytky, které teď nepotřebuju, takže to zatím takhle odpojím. Jinak za kamerou jsem byl trošku těžit dole, nic moc, tady jsem si udělal něco jako odpadkový koš, klasický vanilácký, když tu není jiný. A ta, co se mi hodně líbí, je ten opasek toho běhání a toho step assistu, to je prostě paráda. To mě docela láká tohle začít kraftit i v jiných sériích jako jednu z prvních věcí, protože to zas až tak není náročný. Trošku časově, ale jako fakt tohle se vyplatí, no. Nehledě na to, že tyhle nástroje, i když základní, tak v podstatě jsou nerozbitný, protože ten prstýnek generuje nějakou manu. Takže to ani nemusím opravovat, takže paráda. Tak a abych se moc nezakecal, tak se pustím do kraftění tady toho Elven Tradu. To znamená, že máme Living Wood, to už mám někde v truhličce. Potřebuju Glimmering Living Wood a to se dělá. Na tohle jsem nekoukal, doufám, že tady nebude nějaký zásek. Glowstone a klasický Living Wood, takže to by mělo být v pohodě, potřebuju 3. Tady jsem se trošku překopal, to jste si všimli jistě, tady jsem se dal barely nějaký, překopal jsem si truhličky, přenesl. Tak, tohle glowstone budu mít zase vevnitř pro změnu. Doufám, jo, 37, já si vemu celých 37. Zkusím to kraftit tady venku, hezky v přírodě na vzdoušku. Jo, Jo, jasně, to se předělává na plenky. OK, to nechci, já chci tohle. Takže 3 glimmering living woody. To by šlo možná použít i jako stavební bloky. Vypadá to zajímavě, možná by to bylo hezčí než ty kameny, ale zatím se mi to nechce nějak moc. Jo, a ta sekerka je taky super, byl jsem si tady těžit pár stromů v okolí. Ono to funguje, jsem zjistil, i když seknete tou sekerou do listí, tak ona prostě veme i ten strom, který je v dosahu. Takže jako fakt super. Takže máme další součástku na splnění questu a na vykraftění toho portálu. Gateway korečko jedno, Elven.
Elven, Gateway Core. A tak Terra Steel na Jet, ten pochybuju, jo, nějaký mi zbyl, super. Protože už se nepamatuju, jak se kraftil. To bylo s obyčejným dřevem. Jo, Elven Gateway Core máme. Další věc, dva mana půly. Nevím, jestli to jsou ty lepší. Takhle. Jo, tak to jsou ty lepší, takže já si je jdu vyšplouchnout. Protáhnout je manou. Jo, tak to funguje v obou, tak tady ten je plnější. Tak máme mana půly. Ano, a Nature Pylon dvakrát. Nature ne. Natura. OK, Natura. Takže Mana Pylon, Oko Endu a Terra Steel na jetky. To znamená, že bych si vzal možná, ne, já si je tam nechám, jestli mám suroviny, tak si ukraftím nový. Takže dva diamanty a čtyři mana stýly. Diamanty, ty by mohly být třeba i tady. A jenom dva už, jo. No, tak já si ty dva diamanty nechám. Protože taky, jak jsem tady kopal, tak ono je tady generování vanilácký. To znamená, že tady není těch oréček tolik a ty diamanty jsem fakt ještě neobjevil. Takže to se budu muset někdy pustit do nějakého poctivějšího branchminu. Tak já si tedy vykopnu tyhle ty, teď zatím enchantovat nic nehodlám. Když tak si je ukraftím z těch dvou diamantů, co tam mám, popřípadě bych si mohl rozebrat i ten disenchanter. Takže to uděláme zatím takhle. Jo, a z toho se ukraftí ty tento nonci, takže ještě perličky. Takže ještě, že máme to rychlé běhání. Perly taky dochází, vím, že je tam na to kytička, co chytá endermeny. Jo, taky koukám, že je jedno kam. Je, co to dělám? Tak nic. To jsem udělat nechtěl, já chci oko Endu, že jo? Nebo oko Endru. Dobrá. Tak ještě jednou. Blaze Powder, že? Neříkejte mi, že nemám. Já budu muset rozdrtit tedy Blaze Rod. Poslední. Ne, tady mám ještě. OK. Dostanu z toho dva, dostanu. Jo, přesně tohle. Takže ukraftíme si to, máme 6 nadžetů, máme akorát. Šup, šup, šup. Takže Nature Pylony dvakrát, máme všechno. A tady se máme zřejmě, nebo to chce, co to chce. Lexika Botania jakože ukraftit. Nebo jenom si přečíst o tom. Nyní... Jo, takhle, že to mám hodit do toho portálu, takže já se ho budu muset postavit. Já už jsem tedy, jak jsem tady těžil a tak dále, tak jsem se koukal. Elven... Ne. Konzultujte, jasně, pro schématiky, pro to, jak ho postavit. Teď přemýšlím, jak ho tam Alfheim, podle čeho to tam najít. Jo, portál to Alfheim. Alfheim, OK. Takže tady nějaký povídání, kdo chcete, tak si to přečtěte. Já jsem si původně myslel, že to bude nějaká nová dimenze, kudy já můžu procházet. Chris Taylor mi tedy napsal, jak to funguje, prostě se tam hážou věci a vypadávají vám zpátky jiné věci, něco jako přes ty mana půly, takže taková jiná alternativa. Tady vidíme, jak se to teda kraftí.
Takže vizualizaci. A kam já si to položím? Kam já si to položím? Ono to je veliký jak něco, co je hodně veliký. Tak já to dám někam, abych to zase měl po ruce, abych nemusel běhat buchvíkám. A ne, tak já to přece jenom prdnu. Asi zatím třeba takhle sem, hold budu běhat až sem. Jo. No, ono to bude vypadat možná mezi těmi stromy zajímavě, jestli to bude fungovat, jestli to nebude v kolizi. Dobrá, tady to je v kolizi, takže uvolníme místečko. Tak, tohle vypadá na tu gateu. Elven gate. Tohle vypadá na klasický living wood. Hlínu si vezmu. Tu jednu, co jsem vykopal. Tak tady přijdou ty podjobaný dřevíčka. A tady přijde taky podjobaný dřevíčko. Listí, abych si ho možná mohl... Ne, nebudu ho stříhat, ono by mi to ustřihlo zase hromadu listí a to já nechci. Já chci vyzkoušet, jestli to bude takhle napojit pěkně. Tu torčku tam možná i nechám, proč ne? Takže mana půly. Nebude to doufám v konfliktu s tím okolím. No, to poznám. A nature pylon. A struktura complete, takže to takhle může být. To se mi docela líbí. A teď co s tím? Přivíst manu tam, myslím, psali. To znamená, že já si tady půjčím ten mana spreader, nebo došáhne mi tam, že bych si natočil jeden tenhle ten třeba. Tady bude v kolizi asi ta kytka. Není v kolizi kytka, nicméně je to daleko. Tady už končí ta efektivní, nebo ta 100% efektivita. Tady to ubývá. A já si teda přece jenom ještě tady ten mana pylon vezmu. A když tě napojím až sem, tak jsem něco udělal špatně. Jo, on taky nedošáhne, nicméně alespoň trochu many tam jde. A teď tou hůlkou se na to klikne, jo. Teď nevím, co se stalo. Pravděpodobně málo many. Lord Callings. Otevřel jsem portál, který se hned zavřel. Vypadá to na málo many, takže já si to tady ještě trošku doupravím. Takže ty se nasměřuj zpátky. Vycraftím si další mana spreader. Zlato, nemám tam náhodou mana spreader. Jo, ten redstoneový, kterým si nějak moc nerozumím. Dotěžil jsem si taky nějaký zlato. Koukám, nějaký železo se přepalilo, netherbricky, trošku zlata. Trošku kamene a ještě trošku zlata. Dobrá, tak já si tady vemu pár lístečků. Udělám asi dva mana spreadery. Tuším, že takhle a dřevo. Tak takhle, dobrá, máme dva mana spreadery. No, postavil jsem to dost nešikovně. Tady to je takový už dost přeplácaný, ale... Já jsem rebel a nechám to tak. Já si to asi dám takhle na sebe. Nebo ještě jinak. Ještě jeden bazének. Máme u sebe tohle. Já si ho zrovna, on by možná stačil tenhle, ale já si z něj udělám ten lepší. Tohle tedy ještě jednou dám dopryč. Mana bazének dáme takhle, ať je to symetrický, když ten portál symetrický není.
tak bazén dám sem. Ne, dám ho sem, přece jenom. Tam to se když tak pak šoupne, uvidím, třeba přijdu o tu manu z toho, nebo si vycucám pomocí tabletek. Tak, ty směřuj sem. Jo, už. Už to tam něco posílá a vy dva kluci dřevěný. Zkuste posílat manu sem. OK. A ty sem. O, úplný hvězdní války. No, pak bych to možná ještě nějak dořešil. Když už to mám takhle blbě postavený, tak já to dořeším rovnou. Bohužel teď přijdu o nějakou tu manu. Čím ty jdeš vykopnout snáze, to je jedno. Takže já to tady celý ještě překopu. Je, to jsem nechtěl, jsem si rozbořil strom. Se shiftem, to funguje jako klasická sekerka. Já jsem si takhle znehodnotil stromeček, no tak už ho dokácím tedy. A vysadím si sem hned další, doufám, že vyroste. Mám nějaký bone meal, mně se to takhle nelíbí, abych pak věděl, jak to rovnou budu stavět. Bone meal někde bude. Minimálně někde budou kosti. Jo, tady mám i bone meal. Šup do postele. A myslet na to, že když budu chtít vykopnout jeden blok dřeva s touhle sekerkou, tak držet shift. OK, chápu, že to bylo málo. No, strom tam je. Tak to je fajn, tak já si vezmu tu gateway. Teď přemýšlím, jestli když už to předělal, ne, nechám to tady na tom místě, akorát to teda nechám v této rovině, nebo v této ose. Tak třeba. Já bych to rád zapustil do toho listí, takže sem. Tohle tady taky už zarovnám. Tak, jak to tam bylo, pamatuju si to. Docela bych o tom pochyboval. No, jsem se vykop tři bloky hlíny. Jo, vykop. Akorát ke mně neskočili. Dobrá, takže takhle. Puntíkatý dřevo. Tady ještě klasický. A klasický. A klasický. A klasický. A puntíkatý. A manaškopíky, ty teď byly kde? Musí to být úplně přesně? Asi jo, co? Jo, jasně, tak teď se mi to tam už nenapojí. Tak já to napojím před to a budu myslet na to, že ty škopky přijdou o jeden blíž. To znamená přesně takhle. Takže vizualizaci můžu. Můžu vizualizovat. Odvizualizovat. Jo, to je pěkný slovo, který mi fakt pěkně jde vyslovovat. Tak. Struktur complete nic. Jo, ale zdá se, že to napíše jenom poprvý. Takže mana spreader sem. Mana spreader sem. A ty se zapni a já nevím, jestli to takhle má fungovat, že se to zavře. Každopádně možná to funguje jenom chvilku a já mám za úkol. Ne.
tak to má fungovat asi trochu jinak. To znamená, že se musíme podívat jak. Otevření portálu, klikněte pravým tlačítkem na jádro s tou hulkou, to jsem udělal. Portál požaduje substanc, tohle nevím, co ti myslej, prostě nějaký množství many, nevím, jestli neustálý, nebo co to je, nevím. V obou těch bazénkách otevření. Pomalinku se z toho bazénku asi bude ta mana vysávat. Když dojde mana, tak se spojení rozbije, nebo no prostě se zavře ten portál, OK. Předpokládám, že tohle je něco ve smyslu, že to otevření je dražší než pak to udržování, otevření, nevím. Nevím, nebo se snaží překládá. No. Tady je něco pravděpodobně, že... No, nevím, jestli je tady nějaká návaznost množství many a těch předmětů, které tam budu vkládat. Nicméně, teďko to tady bude teda plivat manu. Tady nic není. Tady zřejmě taky nic, takže já ještě si půjčím mana tabletku. A nebo mana tabletky, tahle je plná. Tady ty jsou prázdný, tak jednu si tady naplníme, protože tady ta kytka teď zatím nepracuje. Takže sparring. Sakra, co s tímhle je? Nějak mě to zlobí. Takže se nacucejte. Jo, tohle zřejmě je, že to... Že asi ten prstínek se to snaží naplňovat, když mi to takhle skáče v ruce. Nebo že tohle naplňuje nějaký ten můj vercajk, nevím. Tak, z části to naplněný je. Téměř splna. Půjde to tam ale hodit, když tam je nahoře ten... Jo, půjde. Takže tam nechám oba dva přecucat, abych urychlil ten proces. Úplně do bíla. Ještě trošku tam je, ještě to není úplně bílý, zdá se, ještě to přibývá. Tak teďko, pár tykly zmizely, blesky. No a zkusíme to tedy otevřít. A? Tak teď funguje, zdá se. A díky. Je to to, co jsem chtěl? Nebo to není to, co jsem chtěl? Je to to, co jsem chtěl. Já se jenom chci ještě mrknout. Takže mana ubývá. Otázka je, jak moc. Teď se mi zdá, že to stojí, nebo jestli to tam jde skokově, nebo možná, možná, že ta mana ubyde až vždycky, když já použiju ten portál. Což tam skočím celý? Co se stane? Zabije mě to? Kde jste, elfové? Neschovávejte se. Vytahám vás za uši. OK, takže nová dimenze se nevygeneruje. Koukám, že to má i dodatečný efekt, že mizí efekty z botanie. Takže takhle na mě koukají elfové. Ty to vidějí pěkně hnusný. Dobrá, tohle se mi líbí, to je hezký. Spousta partiklů. Krásný mod v souladu s přírodou. Takový biomod. A zdá se tedy, že to nespotřebovává manu. Anebo nějaký minimální množství, který se tady zatím neukazuje. A pravděpodobně to tu manu spotřebuje, až když ten portál použiju. Dobrá, budu si tedy myslet, že jsem si to vysvětlil dobře. Odevzdáme tedy questík.
Podíváme se do baťušku. No super. Co kdybych tam hodil něco z toho? Dostanu něco třeba terastýlovýho nebo tak něco? Elfové, tady máte železní kalhoty. Hej. Zlodějský elfové, tyjo, tak... tak aspoň vraťte, když je nechcete. No tak už vám nic nedám, dokud nebudu vědět, že to opravdu k něčemu bude. Sice to nepotřebuje, že mě to nevadí, ale čekal jsem teda, že když tam hodím něco... něco, co se nezužitkuje, takže to jenom propadne nebo tak něco. Zdá se, že ne, že se to prostě elfům líbí. Teď tam nějaký Legolas běhá v železných kalhotech. No, tak elf v železných kalhotech, ten se tam musí šourat někde po zemi. Dobrá. Takže máme splněno, dostali jsme i diamantový blok. Super. Takže další diamanty do zásoby. Tady to nám mělo odemknout dalších 5 questů, kdesi. A to kdesi by mohlo být... Hele, tady se nám něco objevilo. Tady ty meče, tohle mě docela láká. Sice to bude drahý na výrobu, protože ta sekerka je fakt super. Takže se nechám překvapit. Jo, že to kope větší oblast. Kope to diamantový level, to znamená ve vanile nejvyšší, počítám, že to je obsidian. A může to vykopat velké plochy. A zdá se, že to je v závislosti na maně, že čím větší plochu, tím víc many to žere. OK. Terra Shatter, nebo Terra Tear, jak se to kraftí. Jo, aha, ono to má ještě i víc ranků. D-rank. Kraftějí se všechny stejně, takže předpokládám, že tam bude nějaký přepínání režimů. Já tam nějaký mana stýlový věcičky mám. Nebo teda stýlový, tak já si to asi zrovna ukraftím. Protože zase za kamerou bych třeba šel kopat. Jo, ještě bych si ale chtěl vzít. Jo, mám. Mám to a taky ten magnet. No já nevím, jestli mě ty questy na ně navedou. Já se na to asi vyprdnu a prostě se podívám, jak se kraftí a ukraftím si ho. Tak. Dostaneme další 3 terastýly, super. Trošku necháme zalít naši zahrádku. A to už stačí. Takže přespíme noc i déšť. Můžou mi tím portálem sem běhat potvory, doufám, že ne. Ještě se podívám na světelný level, zdá se... Jo, tamhle to je vykřížkovaný, tady všude je světla dost, paráda. Tak, mrkneme, co se nám děje s mana poolem. Zdá se, že nic, takže to je super, to nechám takhle zapnutý, nevypadá to zas až tak hloupě. No, trošku hloupě to vypadá, prostě ta botany je fakt náročná na místo. Mám tady už dost takových svazků, aspoň, že to je bezdrátově všechno, že nemusím tahat kabely, to už bych se přesto nedostal. Tak, nadlábneme se něčeho, já u sebe nic nemám, jo, mám chleba. Mám chleba. Je to taková pohoda, když hraju jednou mod, kde stačí jíst cokoliv a ono vás to dojídá v pohodě. No, paráda. Další železný vercajk. Tak, i když tohle... Jo, je to druhá sada. OK, podívám se na tady tu, na ten krumpáček. Asi bude nejlepší se podívat přímo do knížky. Shattered. Elfská zahrada, takže knížka se nám změnila na spoustu anglického psaní. A v tom případě je to furt ta sama? Asi jo, nebo ne? Zdroje. Jo, Pixie, Elementium, Dreamwood, Dragonstone, OK, jasně, Livingwood tam hodíme, dostaneme Dreamwood.
Jasně, takže nějaký vyšší týry. Jo, tady už je i ten lepší ingot. Aha. No, spousta nových předmětů. Pěkných, zdá se i zajímavých. Nicméně, já bych teďko chtěl. Yoga, a to jsou nějaký ty bosové, co? O, takže Nether Starka. OK, tak to se budu muset vyboostovat v obleček. Inu, dobrá, takže já se budu muset. Funguje to stejně, ale jak já se dostanu. Tak teď je z toho normální. Oho, a když ho chci přepnout do toho. Asi ho budu muset zase prohodit. Jo, takhle. Ono to už má. Obsahuje dvě školy poznání. Takže teď se to nějak namíchalo. Jo, tak teď jsem to trošku zmatené, jak ta knížka funguje. Pravděpodobně tam přibylo asi to Elven Lore, tady ty kapitoly počítám. No, dejme tomu, že ano. Když napíšeme Elven, ne, takhle. Takhle. A Elven. Jo, tak už tady máme víc asi těch kapitol, které tady předtím nebyly. Dobrá, a co jsem se chtěl podívat, je na Shatterer. Takže shat. Terra Shatterer. Používá to manu, bla bla bla. Funguje to jako mana tablet, takže v podstatě se to nabíjí. Možná, že bych ho mohl i nějakým způsobem jakoby nabít takhle. Jo. Aha. Jo, je tam, aha, takže čím víc ho nabiju, koukám, teď je tam C rank. Tak takhle se zvedají ty ranky. Pořád Cčko, jasně, takže když nabiju celou tu stupnici, tak se změní na B rank. A zřejmě bude pak žrát i víc many. Podívám se, ty ranky, jestli jsou někde jenom popsaný. Jasně, chvilku ho nechám v mana poolu. Ze zvednutí z Cčka do Bčka. To potřebuje plný mana pool. Jasně, takže čím vyšší rank, tím víc je potřeba many. A pravým tlačítkem myši. A. Takže pak k nám asi budou přibývat i nějaký ty mody, jestli to dobře chápu. Jasně, Dčko je klasický krumpáč. No a tak dále, takže tady bude možná někde i popsaný, když si to přečtu poctivě, co dělá, i když to nevypadá, že by to bylo úplně všechno. No, každopádně si to časem vyzvedám na nejvyšší rank, abych mohl pak používat to přepínání. Já si jenom skočím vyzkoušet. Super, tohle se mi líbí, to sprintování.
Zkusím si tady někde kopnout cvičně, co jsem zjistil. Takže teď máme rank C-čko. OK, tam se možná bude měnit nějaká rychlost. Teď máme cosi zapnutýho, vidím já někde v popisku, co to dělá. Nevidím, ale kope to sloupec 3x3. Jo, 3x3, takže počítám, že čím vyšší rank, tím bude vyšší ta oblast. Dobrý, tomu tady nemám, ale radši si tady to zadělám. Tak jo, takže já se s tím budu hrát, minimálně takhle už můžu dělat branch mine. Prostě, že půjdu a budu kopat chodbičku 3x3, takže nebudu muset kopat dvakrát nad sebou, navíc ještě bude i vyšší, když to takhle dám. Tak to kopne jenom jeden blok nad hlavou, OK. Myslel jsem, že by to třeba vykoplo 3x na délku, tak to zřejmě ne, možná až s nějakým jiným rankem. Nicméně i takhle je to lepší než klasický krumpáč, tady ten. Koukám, že to má i větší damage, takže můžu s tím i zápasit, takže super, budou se lépe hledat suroviny. Já tady na to asi obětuju nějakou tu manu. Možná, že obětuju tady tu manu. Kolik mi chybí? No hodně. A příštím díle bych asi se zaměřil na to, jak to ubývá ta mana. Zaměřil bych se na nějakou tu generaci many, nějaký ty kitky další, protože tohle už nějak nestačí, nebo jestli udělám ještě víc těch vodních. Ty jsou takový v téhle verzi bezúdržbový, nedespawnujou se, nemusím doplňovat palivo nic. Ale samozřejmě, že generují i méně many než jiný kitky, aspoň si to myslím. Tak ještě chvilinku. Ne, ty ne. Kdyby bylo vidět aspoň nějaký progres, kde jsem teďko s tím krumpáčem. Jo, takže už mám B rank. Jo, takže to má vypnutí a zapnutí pouze jenom jednu. No takhle jenom funkci vypnout a zapnout. A vzhledem asi k ranku to pak bude dělat různý psíkusy. Takže podíváme se, co dělá B-rank. Takže když to vypnu, tak se to chová jako normální krumpáč. Když to zapnu, a tak už se to chová jako Tinker's Constructový kladivo, což je super. Akorát s tím tedy nemůžu vkládat torčky, jako s klasickým krumpáčem. Dobrá, a shiftem, jo, tak přes shift to jde. Takže paráda, tak já si tady za kamerou vykopám pár věcí, třeba redstone a tak dále. Co když podržím shift? Není to jako Vance Miner? Není. Ale jeden blok, jo, to je docela dobrý to přepínání. To se mi líbí. Prostě kliknutí myši a máme z toho normální krumpáč. To třeba u Tinker's Construct nejde, tuším, nevím jestli přes shift, myslím si, že ne. Tak jo, takže pro tento díl to je všechno. Děkuji vám za pozornost, docela jsem si tedy boostnul kopací nástroje, máme tedy okýnko k elfům, který kradou železné kalhoty, to jim nikdy nezapomenu, protože to se nedělá. To jako Tolkien o tom nic nepsal, že by se takhle elfové chovali, takže mají u mě malinký bezvýznamný mínus, ale budu si to pamatovat. Takže jo, děkuji za pozornost, mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.